Ale děcka. Uladím i s vodou. Ano, nasedá Věra, Věra ukazuje zadek, ano, sedáme, ty obejde se, super. Už je nepozveme, jo? Ano. Pojď, jedem. Však budou rádi, že to mají tyhle záběry. Šuníka. S pašíkem. Jsi chtěla klobouk, ne? No vidíš, tak doma všechno na jedné posteli. Hele, Lenko, ta postel by ti i byla. Mají vepřové koleno. Já jsem si ho nevšiml. Koupil za 300 za kolik? 105. Kolik? 150.